Ahoj děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou. A pozor, tady je nové písmeno, vedle je symbol kruhu. Co to je za nové písmeno? To bychom měli vyskoumat. Vezmeme si na pomoc stránku Spoznáváme abecedu. Tady jsou dva obrázky. Jsou úplně stejné, ale každý vybarvíme jiným způsobem. Ten vlevo, já si vyberu červenou pastelku vybarvím tak, že políčka s tímto symbolem, bílý lísteček, prázdný lísteček, vybarvím červeně a vpravo si vezmu jinou pastelku, já modrou, vy třeba jinou, tento symbol najdu na obrázku a políčka s ním vybarvím modře. Tak. Takhle to udělám. Ale vy to uděláte samostatně a uděláte tenhle ten výzkum, co to je za písmeno. Prosím, přerušte si video, vyřešte tuhle stránku a potom si porovnáme svá řešení. Dejte se do práce. Děkuji. Tak, jak se vám to povedlo? Tak vlevo, symbol toho nevybarveného lístečku, políčka červeně. A co mi to tady vyšlo? Mašle. Správně, děkuji za nápovědu. A tady vpravo mi výjde co? To hledané písmeno. Takže je tady mašle a tohle, výborně, poznáme to podle prvního písmene. Mašle, m. Takže hledané písmeno je m. Podíváme se na další interaktivní cvičení a zkusíme najít další slova, která M začínají. Tak pomůže nám tenhle obrázek. Jo, že už víte, co to je. Mm -hmm. Tak já to odkryji trošku rychleji. Míč. Taky začíná na M. Tak další. No, to už je těžší. No, pro vás ne. Už to slyším od všech, ano, je to most. A ještě další obrázek. Uh -huh. To byla rychlost. Děkuju. Motýl. Mašle, motýl, míč, most. To jsou slova, která začínají na m a nyní bychom si to m mohli sestavit. Buď ze stavebnice roto-abeceda, tady si vyberete tyhle dílky, dva pásky s pěti dírkami, dva pásky se sedmi, tři krátké šrouby, tři matičky a M se stavíte přesně tímhletím způsobem. Pokud nemáte roto-abeceda, sestavte M z jiné stavebnice. Tak fajn, dejte se do práce. No a co jsme se to dozvěděli? Že toto písmeno je M a my v tuto chvíli umíme přečíst označení stránky M prázdný kruh.